Ostávame v tom bloku rozborov pôd. Bolo tu už niečo povedané Ivanou a teraz nazrieme trošku do takého iného sveta, do mikrobiálneho sveta v pôde. Ja keď som sa, myslím, že minulý rok sme sa s pánom Hobzom stretli a robili sme spolu tomu rozhovor, tak ma tá téma veľmi zaujala, tak som bol veľmi rád, že prijal naše pozvanie a dneska nám v tejto téme môže niečo povedať tu naživo. Myslím, že to je velmi zaujímavé. Tak, nech se páči, máte slovo. Děkuji za představení rychle. Jenom chci krátce teda říct, že nejsem zemědělec, nejsem obchodák, nejsem mikrobiolog, nejsem nic z toho, co byste čekali, že jsem. Jsem člověk, který se snaží monitorovat, jenom suše monitorovat, co v půdě je živého. Tak, to mě napadlo kdysi dávno, když jsem zjistil, že to zemědělce v podstatě moc nezajímá a nějak to neřeší, jakoby, jo? Jako, jsou tam patogeny, jsou tam různé věci, ale nikdo to vlastně neměří. Jo? Měří se různé složky půdy, ale nikdo vám neřekne, máte tam tolik tady těch bakterií, tolik téhle houby a bude to špatné pro vás příští rok nebo dobré. Já trošičku jsem takový přiletavý, že se pohybuju i v americkém prostředí, kde tohle řeší strašně moc, už tak třeba 10 let. Jo. Oni jsou napřed samozřejmě v tom regenerativním zemědělství ve všem, jakoby, jo. Ale tak mě napadlo, proč to neskusit. Já asi tak 10 let, co jsem vám říkal, se snažím komunikovat se zemědělci a prvních teda 5 let jsme snažili se vůbec najít společnou řeč, protože to je vždycky úplně nejtěžší. Oni ode mě měli nějaké očekávání, já jsem si myslel, co jim nenabízím, oni se mě báli, co jim neprodávám, říkám, já vám nic neprodávám, já nemám ani neumím udělat fakturu, já vám nic jenom přesu si mám povídat, jakoby, jo. A tu řeč jsme jako přesahovou, jak jako po 5 letech našli. A teďka díky tlakům, který na vás asi jsou, který já úplně neznám, tu tam zmizí nějaká dotace, tu tam se objeví nová regulace, tak najednou si povídají víc rádi i se mnou, jako, jo. Což jsem jako nečekal nikdy, že už to nastane, ale jsem strašně rád, jakoby, jo, protože myslím si, že máme hodně co nabídnout, jako lidé jako v podstatě z výzkumáku, jo, ale nejsem rezortní výzkumák. Zjistil jsem, že v České republice jsou rezortní výzkumné ústavy, které jsou vedeny ministerstvem zemědělství, které by primárně měly tomu zemědělství nějak sloužit. To já nejsem. My jsme z výzkumáků, které jako nezávislí. A zjistil jsem, že ty výzkumáky ani moc jako neslouží, tak jak jako ty zemědělci očekávají. Jeden rychlý příklad, jakoby, jo. Co my třeba děláme, no, je to spíš jako historka, která je jako smutná, směšná až smutná. Když začal covid, tak nikdo neuměl detekovat covid, jo? To se 3 měsíce trvalo, než začali lidi používat PCR, pak všichni chodí na testy, jakoby, jo? Ale byla tam taková díra, 3měsíční, 4měsíční, takže ten systém, jako, než někdo se to naučil, než někdo to začal umět, a my jsme ty 3 měsíce všem říkali, my to umíme, jako, jo? My to umíme dneska, už hnedka, první den covidu. Tak jsme jezdili po nemocnicích a učili jsme to ty lidi, jo? Vozili jsme jim přístroje, které oni neměli. A 4 měsíce jako utekly jako voda a já jsem to tušil, to dopadne nějak. Začali to proplácet pojišťovny a oni nás uřízli, oni se naučili a byli jsme pro ně už jako jenom výzkumníci, kteří jsou blázni. My jsme to dělali zdarma, jo? My jsme ani korunu nechtěli, my jsme to dělali tenkrát, to bylo jako brigádní čina. Tak jsem pak čekal, že nám třeba čokoládu někdo nedá nám nikdo nic, jakoby, jo. Jak to začali platit pojišťovny, tak ten lékařský svět se zavřel zase a už se to cyklovalo a už to byla taková trošku jako podivnost, kterou už jsme jako, takže my umíme hodně věcí umíme lidi naučit, ale buď nás někdo zneužije, anebo špatně použije, jako. Tak, naše laboratoř, která je teda jako primárně výzkumná, tak udělala takový jakoby odštěpný závod trošku, která jsme jako aplikační laboratoř založili a děláme 2 věci. Jedna věc je GMO, geneticky modifikované organismy, trošku o nich budu mluvit i v kontextu mikrobiomu. A tam se teda nesmí vůbec nic jako na polích. V Česku to bylo před 10 rokama, ještě někdo měl nějakou BT kukuřici nebo 15, dneska už tam není ani hektar jako BT kukuřice. Kvůli různým regulím to víte zase líp než já, jakoby, jo? Nemáte to komu prodat ve finále, jo? Potravinářské řetězce to nechcou. Ale Československo, já jsem byl student v 90. letech, tak Československo bylo pionýr v těchto věcech, jakoby, jo. My jsme dneska nejvíc jakoby, jako zavření těm novinkám, jakoby, jo. My jsme třeba v České Budějovicích, kde jsem studoval, Francouzi dělali experimenty. V roce 95 tam Francouzi jezdili experimenty na pole s novými odrůdama modifikovaných organismů. Dneska se, říkám, v České republice není vůbec nic, je to čistý. Jo? Když se podíváte na registrovaný políčka, tak je to v podstatě čistá nula, téměř řekl.
Tak. A druhá věc je ten mikrobiom. O čem budu mluvit? V podstatě jediné, co my umíme, je to, že máme sekvenační přístroje a čteme DNA všech těch organismů, které se třeba v centimetru krychlovém nachází. Takže my dokážeme v jeden moment přečíst informaci o všech mnoha milionech organismech. A tady mám nějaký slide hnedka, kolik jich tam asi tak může být, třeba v 1 gramu. My přesně všechny popíšeme, to jsou vždycky nekoneční datasety potom na vašich harddiskcích, ale dokážeme tohle udělat, ne, že máme PCR, tak jak se dělal COVID, a že zmapujete si tam, já nevím, PT, umyslíme to a to, my dokážeme úplně všechno. A to nikoho v podstatě jsem zjistil, že to nezajímá, jo? Ale vy všichni mluvíte o vstupech, jo? Hnojiva, postřiky různý a výstupech, jo? Úroda, kolik máte výnos, toto. Ale ten mezičas, ten je v podstatě úplně nejvíc, jakoby, jo? Ten živý organismus, který vám tam občas nějaký dusík ukradne, občas nějaký přidá, občas nějaký fosfor ukradne, ale občas vám nějaký uvolní zase, jo? A tohle je strašně jako křehký. A ukážu vám ten příběh celý. Já tady mám nějaký obecný úvod, toto je třeba slide, o čem dneska mluvit nebudu. Jo. Ale když jsem mluvil s několika zemědělcema, tak v podstatě to taky bude v tom regenerativním zemědělství trošku důležitá jako položka. Když se nesmí orat, tak v podstatě někdo vám s tou půdou líbat musí, prozdušňovat a tak. Takže tomuhle už vůbec nerozumím. Jo. Ale myslím si, že to bude taky jako docela velká záležitost časem. Budou se šlechtit čížaly určitě, aby vám na poli rejdili co nejlépe. Já budu mluvit tady o tomhle. Jo, to jsou mikroorganismy, hlavně teda bakterie a houby. Takže organismy do velikosti, tady vidíte asi 100 mikrometrů. Je jich tam v podstatě, jak říkám, nekonečné množství. A tady mám rychlej přehled toho, co jsem našel, k čemu všemu v té půdě mohou být. Jo. Takže teďka budu spíš říkat o tom, co na tom slajdu není. To si klidně čtěte. Zemědělci, když já mluvím, tak velmi často mě přesvědčují, dobře, my budeme něco s těma mikroorganismama dělat, protože víme, že oni uvolňují do půdy právě ty nepřístupné živiny, NPK, v podstatě zjednoduše řečeno, který není jako rozpustný, není v správném iontovém rozpoložení. A o tom oni furt mluví, o tom, jak nakrmit ty kytky. Jo. Ale ten mikrobiom je tam mnohem důležitější. Ten, co je v tom bezprostředním styku s těmi kořenama, ten moduluje vlastně fyziologii té rostliny přes hormony. Ty bakterie, většinou bakterie, oni vlastně komunikují s tou kytkou, oni se navzájem potřebují, že jo? Protože když tam je kytka, tak ta bakterie, oni tak ho zneužívají částečně, že jo? Oni nefotosyntetizují, takže ta kytka prostě ten dusík, ten uhlík tam prostě nějaký dá. A oni vlastně jí učí, nebo ani neučí, ale v podstatě nějaký manipulují, aby ta kytka byla v nějakém dobrém stavu. Takže manipulují se jíma základníma hormonama, kterých je mnoho dneska, auxiny, cytokinin, to asi všichni znáte, protože máte vzdělání zemědělský. A toto je mnohem víc často, než to, co té kytce můžou zprostředkovat přes ty živiny. Jo? Ten jejich hormonální balans, který, jak říkám, oni se navzájem potřebují. Takže dusík, ta bakterie v podstatě jako nepotřebuje ty kytce předkládat a priori, ale a priori potřebuje ta kytka byla jako v dobrém rozmaru přes ty hormony. Tak. K tomu já pak tam mám ještě jako jeden slide, který právě bude o těch GMO kytkách, co říká. Nicméně další část, to jsem teda byl měl překvapený, já jsem si myslel, že houby v tomhle kontextu nebudou až tak důležité, jako jsou třeba bakterie. Ale když jsem zemědělcům českým, některým, kteří jsou podle mě jako zvídaví, chytří, někteří z nich a chápou, že tohle bude mít jako velkou důležitost, říkal o tom, že to může monitorovat, ale vlastně úplně nevím, jak to má vypadat správně. To je to nejdůležitější. Já vlastně nevím, jak má ten půdní profil ve smyslu teda toho složení vypadat správně. Ale rozhodně vím, že tam některé, hlavně teda houby, být nemají, protože jsou to primárně patogeny. Většina patogenů, proti kterým stříkáte, jsou houboví jako škůdci, houbové choroby. Je to tak? Takže oni mi dali tabulku, asi 50 houbových, asi jak třeba prvních 10 bylo ty úplně klíčový, na kterých jsou postřiky, které se každý rok nějak objevují, abych jim tohle třeba jako zmonitoroval, jestli tam je nebo není v té půdě. Strašně důležitá věc, protože když víte, že tam není, tak proč byste ten postřik udělali? Jo, když vám to někdo předepíše, protože po řepce asi tam většinou bývá něco, tak aby klíčivost nebyla špatná, pšenice, tak to preventivně postříkám něčím, nebo do pšenice vědu nějakým postřikem. Vy to víte líp než já. A já vám řeknu, ale není potřeba stříkat, protože tam ten patogen není. Jo? A v tu chvíli vlastně jsou 2-3 postřiky jako za sezonu z hry, protože nejsou potřeba. Jo?
To se mění z roku na rok, jako tady tyhle věci, stejně jak ty vaše prostě plodiny, tak stejně tak ty houby buď narostou nebo nenarostou. Podle toho, jaký je počasí, jaký je sucho, má to prostě různý. Je to úplně vlastně podobné. Tak. Takže říkám, já vám to nechám, jestli to chvíli čtete. Těch dalších úloh těch bakterií je spousta. Jedna z důležitých věcí, které taky jsem úplně zjistil, že ty zemědělci jako nejsou jako obezřetní v tomhle kontextu, že spousta z nich, tím, že tam jsou, neumožňuje se rozrůst těm, co jsou škodlivé. Tak oni se jim říká pak prospěšné, že jo? Oni nejsou prospěšné, oni prostě nedělají nic, ale že zaberou tu niku v té půdě, tak není prostor, aby tam narostly ty škodlivé. Takže to je taky dobrý monitorovat. Něco, co vlastně vás nezajímá, ale v tu chvíli, když víte, že to tam je dost, nějaké té bakterie, tak tam není prostor, aby vám tam narostla jiná, nebo nějaká ta houbová choroba. Já se brzo dostanu k těm protokolům, jak to vypadá. Jo? Takže já vás tak to uvádím, ale pak uvidíte ty přímé výstupy, co my děláme. Tak. Půdní bakterie, teď jsem tady trošku načítal ty dusíkové bakterie, dusíkoví fixátoři, samozřejmě meziplodiny, který bobovité, všechny to tak víte, to asi vysvětlovat nemusím, že fixace dusíku vzdušného je strašně důležitá, ale umí to málo která rostlina. My je to teda učíme v laborce a brzy to budou umět všechny rostliny, ale to se zatím nesmí říkat, hlavně v České republice, kde velcí producenti hnojiv jsou naši vládcové budoucí a v minulých, takže to já se tím radši moc nechlubím. Nicméně ty, jak jsem říkal, bakterie, ty houby v podstatě umí zprostředkovat teda tu živinu, která není jako přístupná, ale v té půdě je, jo? Takže vy ji jenom uvolníte. Nebo a priori teda nejenom, že můžou stimulovat tu kytku, aby ona ze sebou něco dělala, ale oni ty hormony syntetizují pro ní přímo. Jakože jim můžou naservírovat prostě něco, co ta kytka v podstatě potřebuje k svému růstu. Tak, toto je taková hezká, to jsem si našel, takovou zajímavou statistiku, že za posledních 100 let se 90krát zvýšila spotřeba energie zemědělství. To je strašný číslo. Vy se snažíte to snižovat, jakoby, jo? Pomaloučku, tu tam 5%, tu tam 5000 korun, jo? Ale to je 90násobek proti tomu, co bylo před 100 lety. Tady je fabrika na výrobu dusíkatých hnojiv, tam jede traktor prostě plný nafty. Jo, to je prostě jako obraz ten, který jako se evolucí toho zemědělství jako přes ty Haber-Bosche. Jako bylo to geniální, byla to revoluce, ale ta revoluce v podstatě asi nějak končí, jakoby, jo, teďka. Všichni řeší, co bude ta další revoluce. Tak, polovička dusíku do půdy, co jde na světě, je syntetický, ten Haber-Boschův dusík vlastně, jakoby, jo. Toto je věc, která už existuje jako cvičně v laborkách. A to jsem docela zvědavý, jak tohle se jako bude postupně, jak se to postupně bude chytat v zemědělství. V únoru Evropská unie schválila jakýsi mírnější, nebo neschválila používání GMO organismů jako volně, ale schválila jakousi mírnější verzi, že jsou určité formy úprav rostlin, které nebudou tak jakoby sankcionovaný, ve smyslu penalizovaný, že budete to muset označovat jako GMO. Jo? Takže to nebudete tomu obchodníkovi muset říkat, že to je GMO, a on to od vás už vezme, třeba tu modifikovanou plodinu. Je to definovaný nějak, jo? Nesmí se tam vkládat cizorodé geny. Jo? Ta BT kukuřice bude stále v té striktní, protože tam jsou z bacillus, BT znamená Bacillus thuringiensis, tam je kousek bakterie vložených do genomu kukuřice a je to vlastně hybridní organismus přes říše, že jo? Jako bakterie s rostlinou. To se nelíbí stále, OK, to já beru. Ale bude se dát dělat to, že budete moct manipulovat jemně s tím genomem třeba pšenice, tak, abyste třeba nějaký gen vypnuli nebo zapnuli. Což vám perfektně stačí k tomu třeba, abyste nějaký gen, který dělá to, že je souvisí s příjmem třeba dusíku, že ten příjem bude jako mnohem lepší tou rostlinou. Toto je taková zase říčka přírody, jenom 2 geny se s nimi dá pohrát u pšenice, aby v podstatě fungovala jako hrášek, jako fixátor dusíku. Jo. Jenom 2 geny my můžeme změnit a už vám bude fixovat pšenice vzdušný dusík. Ten hrášek taky nemá všechno z vzdušného dusíku, že jo? To není úplně 100%, ale třeba kdyby to bylo 50%, kdybyste 50% dusíku ušetřili tím, že vám dodám tuhle odrůdu,
která se bude nějak jmenovat. To určitě přijde tady tohle. Jo. A to nebude jenom pšenice, to budou všechny další plodiny, které jenom manipulací 2 genů my dokážeme naučit v podstatě si hrát svým musíkem. Zákony se nám začaly měnit ve prospěch tohohle. Já jsem zvědavý, jak teda ta hnojivářská lobby na to zareaguje, protože to je fakt jako velký game changer tady toto. Ale přijde to dřív nebo později. Podle mě tohle je to pravý biozemědělství. Oni vždycky napadnou někteří lidé, že to je prostě proti přírodě měnit genový rostlin. Ale to šlechtění bylo vlastně to samé. Spousta těch genů, které ty rostliny měly pro rezistence, se za těch několik tisíc let šlechtění ztratily. Ty kytky je nepotřebovaly, protože vy jste je opečovávali, takže geny pro rezistence k různým škůdcům, který mají ti jejich předci nebo blízcí příbuzní někde v Sýrii, nebo kde jsou ti nejbližší příbuzní třeba těch obilovin, tak ty už nemají ty kytky, ty, co jsou na poli. Takže vy musíte je uměle udržovat při životě. Jo. To je další věc. My bychom jim mohli vrátit ty geny. Jo. Já vím, jak jim tam, jako vědci jsme si to zrekonstruovali, o co ty kytky přišly, a my jim je můžeme nasypat zpátky do toho genomu. Jo, aby jsme to šlechtění, to, co se vyšlechtilo, necháme být, ten výnos, tu velikost toho klasu, nebo cokoliv si představíte, ale zpátky vrátíme ty geny rezistence. To je další možnost, která tady vlastně není na obrázku, ale byla by to zase, a je to vlastně jakoby návrat jakoby k tomu původnímu. Jo. Ale zase tohle nám bude trošičku už to tam bude haprovat s tím, že otázka, jestli nám to ten zákon umožní nebo neumožní. Tak. Aplikační laboratoř pro zemědělské biotechnologie, dlouho jsme hledali společnou řeč s různými zemědělci, s kým nacházíme společnou řeč nejrychleji, jsou šlechtitelé. Šlechtitelé nás potřebují, protože my umíme vytvářet tzv. Markery. My víme, který, zase je to pomocí zjednodušeně řečeno třeba PCR, my víme, když je to sazeníčka, jestli tam ten gen pro nějakou vlastnost bude nebo nebude, jo? A bude funkční. To znamená, že vy nemusíte čekat celou sezónu. U stromů, když třeba spolupracujeme se šlechtiteli jabloní, tak tam je to vůbec důležitý, než vůbec máte nějaký jabko, tak to nějaký čas trvá, že jo? To několik let. Ale i u těch jako bylinových, třeba obilovin, tam je dobrý vědět prostě hnedka a selekci provádět hnedka na úrovni prostě semenáčků, abyste mohli jako šlechtit. Jo? Ten šlechtitel potřebuje co nejrychleji jako ten šlechtitelský proces několik generací testovat stabilitu té odrody a tak. Takže my mu to urychlujeme těma markerama. Jo? My ty marky vyvíjíme, to se může samozřejmě. Jo? Jakože řekneme, tohle bude červený, až to bude velký, tohle bude modrý. Jo? A ono si červený zahodí, protože ty ví, že nechce. Jo? Tak jsme založili takovou laborečku, kde se snažíme, tady vidíte kolegy, kromě mě, je nás asi 8, jsou všichni inženýři teda, jo? Já jsem jediný neinženýr, takže všichni jsou jako, jeden je rostlinolékař, jeden je mikrobiolog, jsou tam nějací biotechnologové, no v podstatě všichni jsou jako nějakou odbornost mají a dáváme to dohromady. Tak. Toto je ten příklad, co se nám třeba daří úplně nejvíc. Jakoby, jo. Spolupráce se šlechtitelama, nejvíc si zrozumíme se zahraničníma zemědělcema, nečeskýma, když to řeknu takhle, protože oni nejsou podezřívaví, oni už jsou napojeni na různé výzkumné instituce, které jim časem něco přinesou. Jo. V České republice jsou podezřívaví, že jim něco odneseme. Jo, peníze. Jo. Takže Hofsteiner je šlechtitel německo-americký, s Carlsbergem třeba, ten tady není na obrázku, spolupracujeme jako s pivovarem, který mají taky svoji šlechtitelskou základnu. Suntory je druhý největší pivovar v Japonsku. Takže ti nás využívají, dají nám zakázku, co po nás chtějí, nějaký ty marky třeba vyvinout, my je vyvineme a hotovo, jo, zaplatí. A my se vždycky divíme, že nesmlouvají třeba, jo. Jsme pro ně strašně levní, protože založit si laboratoř, najmout lidi, to stojí obrovský miliony, koupit přístroje. Jo. A takže když jim to řekneme nějakou cenu, kterou my to uděláme, dáme si 20% marži, tak oni vždycky spadnou ze židle, jako, co tak málo peněz a hnedka objednávají. Tak. Já už jdu k té půdě. Všechno začíná samozřejmě nějakým odběrem. Ten mikrobiom samozřejmě je všude, je na povrchu, je v hloubce 1 metr, ale musíme vždycky určit, jakou tu vrstvu odebírat, jinak se z toho zblázníme, že můžete odebírat do nekonečné množství v rámci nějakých statistických jakoby, bodů jako rozebírat. Musíte se nějaký etablovaný protokol jsme se snažili najít. Tady vidíte ty mašinky, co zatím jsou schované, což jsou většinou teda řády jakoby desítek milionů, když to máte nakoupit. Jo, že to není úplně tak, že bychom používali nějaký cykler PCR, který stojí 100 000, ale fakt to, že to v ten moment, kdy monitorujete úplně všechno, co v té půdě je, opravdu miliony položek,
tak není to úplně jako laciná věc ve smyslu té první investice. Jo, ty mašiny jsou robustní, ale i v tom našem světě se to mění. Já jsem vám s vámi přinesl mašinky, které už jsou novější. Ty už tady takhle. To už si můžete koupit i vy na kole. To se podívá. Tohle jsou nejmodernější sekvenátory, 20 000 korun. 1000 euro. Takže měli byste se postupně sami začít tohle učit, protože už to bude pro vás cenově zajímavý taky. Jo? Toto je Oxford Nanopore, se to jmenuje. Je to jeden z těch sekvenátorů, který jsem vám tady ukazoval a trošku jsem blafoval. Toto už je historie, třeba 10 let zpátky. Jo? Strašně rychle se to vyvíjí, tady ten obor, a strašně rychle se ty věci zlevňují. Tak. V podstatě, co se tam děje teď těch sekvenátorech, to je zase to je jenom PCR, jako ten COVID, když se detekuje, ale na rozloze jednoho podložního sklíčka na mikroskopii, což je třeba 10 cm čtvereční, probíhá těch PCR reakcí třeba 100 milionů. Jo? To je jakoby robustní strašně tady tahle věc. Takže je to vlastně miniaturizace toho, co když vám někdo detekuje COVID, a my detekujeme prostě opravdu miliony položek jako naraz. Jo? Takže není to žádná záhada, je to jenom jako prostě mikročip, zjednodušeně řečeno. Toto berte jenom jako ilustraci. Jo. Tady máte tu pipeline, jakoby, jo. Odeberete půdu, uděláte izolaci DNA, to je důležitý, že jo. Vždycky tam je nějaký trik, jo. Ono to není tak, že odeberete půdu a uděláte izolaci DNA. Každá půda je jiná, je tam spousta inhibitorů, které vám tu izolaci nepříjemňují, jakoby, jo. A vším tím se musíte jako prohrabat, abyste teda měli nějaký optimalizovaný protokol. Potom provedete tu vlastní sekvenaci, a pak teprve začíná, a to všechno můžete udělat opravdu jako s člověkem, který je bez vzdělání, nemá ani výuční list. Ale potom ta bioinformatika, což je tam vpravo, to už potřebujete člověka počítačového. Jo? Bioinformatik je někdo, kdo to musí vyučit, statistik je taky dobrý k tomu. Takže tam už potřebujete vždycky někoho takového, který to taky nemusí být bůh jak chytrý, ale musíte mu říct, co má udělat, co má kam naházet a musí mít s počítačem trošku programovat. Jo? Takže toto je takový základní postup. Tak a toto je taková kazuistika, co jsme třeba udělali. Jo? Doufám, že tam tu družstvo nikde nemenuju, protože oni to úplně nechtějí, báli se, co jim z toho vypadne. Ale si nezjistíme, že mají nejhorší půdu prostě v České republice a tak to nikde nevyzradím. A jim klesnou, lidi jim zeberou třeba ty pachty a takhle. Jak se řekne slovenský pacht? To, nebo, to je takové staročeské slovo, totiž jsem přemýšlel, jestli to není společné propachtovat něco, to je středověké slovo téměř. A tak tady vidíte nějaký koordináty, kde se provedly vzorky půdy, se odebraly. Všem lidem vždycky radím, když to začínáte dělat, udělejte si těch míst jako víc, aby jsme viděli, že ty výstupy budou nějak robustní, že to nebude tak, že po 5 metrech tam bude úplně jiný mikrobiom. Jo. Toto je jeden z poznatků, teda, co mám z tu krátkou dobu, co to děláme. Že ta půda je strašně robustní. Že vždycky mi ti kluci, co tam jsou, říkali, hele, kluci a holky, ale většinou kluci jsou tam. Tady mě nemusí nikdo říkat nic o nějakým tady skenování půdy, o něčem. Já už od dědy vím, že tamhle nikdy neroste pšenice a tamhle, protože to je mokrý, tamhle to. Jenomže já jsem zjistil po prvních pár takových analýzách, kdy máte opravdu v rámci pár set metrů čtverečních jako mnoho odběrů, že ta půda jako strašně drží, jo? Že je strašně robustní, že ty výsledky jsou stejné. Že to není tak, že byste udělali 100 kroků a už tam mikrobiom byl úplně jiný. Ten organismus je asi takový jako kompaktní, že to není tak, že i když je to suchý tady a tady mokrý, protože tam je u lesa, je tam dolinka, tak ty bakterie a houby tam jsou jako téměř identicky v rámci jedné lokality. Jo, že to tak jako neskáče, což je strašná výhoda pro nás, i pro vás vlastně. Že to není tak, že vlastně se máme rukou a stejně to tamhle bude růst, to tamhle už růst nebude. Jo. To podhoubí v úzovkách je úplně stejný, jako v rámci jedné lokality. Protože samozřejmě ty nerosty jsou tam podobný, jo, to není tak, že by tam, jo, že to není tady černozem o 5 metrů úplně něco jiného. To tak je v podstatě. Jo. Tak to se měl docela velkou radost z tohohle, že vlastně jako nebudeme, kdyby to tak nebylo, tak vlastně jsme částečně ze hry s nějakou takovou analýzou, protože k čemu by to bylo? Prosím? Zbytočné, ano. Tak tohle teda opravdu, jako říkám, nenastalo, jo? Ale logicky je to asi logický, protože fakt jako prostředí pod tou zemí je velmi podobné. To není jak nahoře nad zemí, kde fakt jako tady už fouká, tady je stín a tak se to jako, tam to prostě je mnohem robustnější. Jo? Asi jak pod vodou, když se člověk představí, jo? Že v podstatě
nad ně máte 4 stupně a můžete tam, jo, může být jako venku 12 stupňů a zítra 16 a pozítří 25, ale nad ně budou teďka 4 stupně. Jakoby, jo? Tak tam to tak je, to je tam mnohem stabilnější to klima. Tak. A jdeme k tomu, oni po mně vždycky chtějí, abych jim to nějak interpretoval, co jsme našli. To já neumím. Jo? To bude na dlouho tady toho. Jo? Jedno z mála věcí, co umíme a co už se ví, že existuje a funguje, je, že když je větší diverzita té půdy, tak ta půda je v vozovkách zdravější. Protože tam není prostor, aby se tam něco právě jako rozrůstalo. Diverzita znamená, tady na tomhle obrázku vidíte dva typy půdy. Jedna nahoře, je tam různý zastoupení různých organismů. Jo? Tady vidíte, že určitý organismy to jakoby přerůstají, že jich tam je mnohem víc. Jo? Té diverzitě se říká Shannonův index, čím je to číslo větší, tím je to lepší. Jo? Ta půda má v podstatě úplně obrazně řečeno větší potenciál s ní hejbat, jo? Doleva doprava, protože tam je všechno. Trošku změníte pH, trošku to pohnete směrem, že tam je méně hub třeba, jo, že tam je všechno a vy si s tím můžete hrát. Když tam budou v tomhle případě, já nevím, co to konkrétně je, pak tam budou nějaký tabulky, z kterých to bude líp vyčitelný, a jsou to nějaký houby, a skomiceta, to bude to PT možná. Tak vlastně už se tam něco rozrostlo, skoro okolností si myslím, že tohle je patogen, a vlastně zabral tu lokalitu pro sebe, jo, a je těžký ho teďka vyhnat. Takže a já tomu zase nerozumím, nejsem rostlinolékař. Možná nějakým postřikem, to můžete stáhnout, zase, aby ta diverzita byla vyšší, nebo změnou pH, nebo změnou v podstatě nějaký plodiny, kterou tam nebudete vůbec dávat, protože tahle houba roste nejradši na řepce, jo? Nebo něco. Jo? To já úplně nevím, já nejsem zemědělec, ale tohle se určitě dá lehce jako vymyslet časem. To slovo časem je důležité, protože aby tyhle data měly nějakou hodnotu, tak tam musí být časozvěst. Musíte mít třeba 5 let, a to vy víte, 5-6 let zkušenost, když tam máte tyhle plodiny, takovouhle diverzitu půdy, tak to vždycky jako funguje. Když tam máte tohle, tak to prostě nejde k sobě a musíte hnojit, musíte dávat prostě pesticidy, abyste něco zlikvidovali. Jo. Tak. A tohle už jsou nějaké čísla, které mi z toho vypadají. Tohle byla první věc, která nakonec zemědělci, s kterými my komunikujeme, se shodli, že by jim pomohla na první dobrou. Že nemusíme filozofovat, jestli to k něčemu je, a jestli to je regenerativní, nebo jestli to je klasické zemědělství. Detekce fytopatogenů. Takže z toho jednoho výstřelu my jsme jim takhle udělali jakoby profiling tady tohohle v RIPu, dejme tomu, a je tam, a zase, já nevím, kolik má být fuzária, aby ho bylo málo v nějakém, nebo hodně, v nějakém půdě, jakoby, jo. Já nevím, jako, kdy mám jako zasáhnout, že ono tam je, všechno tam je, jakoby, jo, v nějakém množství. Ale co my děláme? Už máme těch rozborů jako stovky a už máme tu relativitu. Už vidíme, jako, že něco, už můžu říct, tohle je málo, tohle je hodně proti průměru, jo? Už máme čísla. Jako, jo? Tak tady vidím, že, co tam píšeme, nebo tady vidíte, že to fuzárium tam je, Feospheria a Foma. Jo? Ty názvy těch patogenů vy znáte asi líp než já, jako to, co dělají, jestli to jsou klíční rostlinky, které napadají, jak říkám, to není úplně moje specialita. Ale v té relativitě já můžu třeba udělat nějaký závěr, že tahle lokalita je jako lepší, než je průměr, ale bacha na tyhle tři položky. Jo? Některé jsou třeba na nula, úplně téměř. Jo? Takže když vám někdo doporučí, že tam, prosím vás, postříkejte pole preventivně tímhle, protože něco, vy řeknete, na to mám nula, já tam nic stříkat nebudu. Jako, jo? Ale říkám, tohle se dá optimalizovat, ten protokol teprve vzniká, já jsem to jako nevymyslel, nebo s kolegama jsme to nevymysleli, že takhle to bude navždycky. Jo? My si s tím hrajeme a na míru to vyrábíme těm zemědělcům. Tak, mikroby dusíkového cyklu, furt tady padá dusík, tak teď se podíváte, podprůměrná lokalita z hlediska toho, co vám ty bakterie můžou naservírovat, eventuálně těm rostlinám. Jo? Takže zase se můžete podle toho nějak zařídit a je to jenom střípek do mozaiky. Paní vám předtím říkala nějaký údaje z jejího monitoringu, tenhle kolega vám tady něco nalhává, firma, co dovezla teďka tady 2 pytle dusíků, vám něco nalhává a vy si to takhle poskládáte vedle sebe a řeknete, 4 říkají nedávat, 1 říká dávat, tak je to 4-1. Jo? Ale úplně chápu, tady padá slovo psycholog, antidepresiva, moje žena je psycholožka, takže se mohlo jít sebou, takže to by vám třeba pomohla víc než já. Ale 2 v 1, jo? My bychom mohli jezdit po polích spolu. Ale já vám rozumím v tom, že jako je těžké si ve finále rozhodnout, kde ten dres, jako, jo. Takže
jak říkám, já bych to hrál asi tak, kdybych hrál tu vaši hru, že bych si to takhle poskládal, jak říkám, 4-1 dobrý a snad to vyjde, jo? Prostě, jak ty v sportě někde. Jako. Ale vy máte zkušenosti, já je nemám, jo? Ale když fakt mluvím s těma agronomama, tak oni takhle v podstatě to hrajou trošku. Jako, jo? A do toho samozřejmě velký koeficient je náklady, jo? Jako, že nehrát to jenom jako takhle, a ještě máte ty náklady, které jsou jako velká problém. Tak. Tady máte bioindikátory zdraví půdy, jo? Takže to jsou právě ty bakterie, které vlastně jakoby na první pohled nedělají nic, ale servírují těm rostlinám něco. Třeba modulují ty hormony rostliny a tak. Tak tady vidíte, že to je výrazně podprůměrná lokalita. V relativitě k těm jiným, který jsme už monitorovali. Jo? Takový čísla nejsou. Žádný zákon nebo žádný nařízení není, abyste nad 0,9 něco dělali. Že to nikdo nezná jakoby, jo? V tom světě kontrolním vašem. Ale ani v tom vědeckém ku podivu to nikdo neví, jak to má vypadat. Jo. Protože těch položek je tam mnoho a mnoho. Tak. Co tam máme dál? Mikrobicyklu fosforu, jo. To tam všechno máme jako v tom výstřelu. To je jeden výstřel, jedna analýza, jedna zkumavka. Jo. Já dávám zemědělcům 50 ml falkonku, to se jmenuje falkonka, zkumavka, oni mi v tom donesou půdu z toho místa a s tím pracujeme. Já to z té půdy dostanu za několik hodin extrakce DNA do zkumavky 1,5 ml. A toto všechno, co vidíte, je vlastně z té jedné zkumavky, z té jedné reakce. Jo? Toto není, že bychom tam dělali tisíce reakcí, ale musí to projít tou izolací DNA, přípravou na sekvenování, vlastním sekvenováním a tou bioinformatickou analýzou, ale je to jenom jedna položka z jednoho vzorku. Tohle všechno z toho vypadá. Normálně jako v podstatě, co se dělá, možná je, že každá ta položka se bere zvlášť, dělá se nějaký PCR, testuje se, jestli tam něco nebo není. My to děláme v jeden moment. Tak, co tam ještě mikrobiologici hormonální funkce, ano, to jsou ty přímo ty hormonální mikroby. Ty já mám strašně rád, protože zemědělci mě často jako zpochybňujou, jakože potřebují ty živiny tam dostat, ale tohle je mnohem větší kouzelnictví. Mimochodem, to právě kolegu, já jsem byl kdysi v té jedné americké laborce, která se tím docela baví a založila nějaký spin-off, nějaký společnosti. A oni zjistili, že pouze 3 typy bakterií jsou z 90% způsobilí vlastně ovlivňovat pozitivně hormonální funkci rostlin. Takže teďka tam mixují na ty semínka, vlastně přilepují ty roztoky těch bakterií, aby jim to klíčilo a nepadalo ty klíčky, aby ty rostliny přežily ten první stres, kdy kouknou nahoru a to sucho nebo cokoliv je jako prostě položí, nebo ten patogen. Jakoby, jo. Takže je takový nakopnutí. Jakoby, jo. Tak. A toto je věc, kterou já strašně nerad dělám, když ti zemědělci jako tyhle tabulky vidějí, tak jako řeknou, a co jak? To jsou nekonečné čísla, vůbec nevíme, toto já nechci od tebe. A chtějí po mně nějaké jako doporučení. Já vůbec nechci dělat, jo? Ale jen napíšete 2 věty a napiš ještě jednu, jako, jo, co máme dělat. Jako, říkám, já to nevím, jako, jo? To je všechno, co já vyčtu jako z literatury. Když je tolik toho a tolik toho, tak pravděpodobně něco. Jo? A co to vůbec ty zkušenosti nemám. Jo? Takže to nerad takhle jako dělám, ale ve finále té naší analýze je třeba 2stránka textů, jak to dopadne, teda. Co mají dělat, co by se mohlo dělat, jakoby, jo? Třeba vynechat řepku 3 roky, když tam něco, ta leptosféria se vám rozjede, jo? Nebo já vlastně říkám, to si přečtěte, jo? Takže toto mi dělá ten kolega, co je rostlinolékař, jako laborce k tomu, jo? To není jako jedna analýza jednoho člověka, tam různé věci dělají různí lidi, ten rostlinolékař mi to tam jako z toho týmu jako vezme a tohle jako mi k tomu napíše. A on se vždycky kroutí a nechce to napsat, protože říká, já to prostě to nemůžu tu půdu odmít. To je taková, jakoby, jak říkám, vyčtená jako věc. Ale zase ty zemědělci už to mají jako, už to není 4:1, ale to třeba 5:1, když se rozhodují, jestli něco mají udělat nebo nemají. Jo? Takže tohle je takový náš koníček. Snažíme se to dělat na míru po diskuzi s několika farmama, který mají peníze na to, aby si zaplatili tu rychlou analýzu. Ta analýza toho vzorku půdy v podstatě stojí asi 5 000 korun, což je 200 €. Jo? Ale čím my víc budeme vědět, takhle, snažím se to sláčet tu cenu níž a níž, protože to si myslím, že čím to bude níž, tím jako víc lidí si to zkusí, jakoby, jen tak jako, aby vidělo. Jakoby, jo? Takže to teďka jako se snažím optimalizovat, ať se dostaneme jako na nějakou ještě nižší částku a snažím se přesvědčovat ty bohatší zemědělce nebo ty osvícenější, ať to posílají fakt třeba 5 let, každý rok, ideálně jaro, podzim třeba, jo? Před sezónou, po sezóně, jo? Protože tam se taky dějou věci jako v mezičase. A to už jsem se s několika dohodl
A teď je trošku takový, jako, že oni by to chtěli mít víc pro sebe, samozřejmě ten výsledek za těch 5 let, aby to bylo jako, byli nějak spolumajitelé toho produktu, protože samozřejmě v tom bude ta síla. My za těch 5 let už budeme vědět, nebo teď jsme třeba v roce 2, ale už to děláme několik let, ale ne s těma zemědělcema, děláme to na různých náhodných vzorcích. Ale oni už nám fakt servírují ty data k tomu, že říkají, tady jsme měli takovýhle výnos. Nemůže to být náhodná vzorka? Může být náhodná vzorka. Náhodná vzorka, to jsou úplně ideální, jakoby, jo. Teď tam, protože i pro nás vlastně je to takový jako důležité, aby jsme jako zkoušeli, ve smyslu třeba úplně jako anonymní, jakoby, jo. Aby my jsme, spousta teďka, máme tam, teďka jsem strašně zvědavej, jsou tam takový ti, já nevím, jak je nazvat, biozemědělci, lidi z Podkrušnohoří a z České republiky, kteří mají takový ty, jakoby tu půdu se trošku oni snaží několik let, aby byla, není to regenerativní zemědělství, ale je to prostě plný hnoje, mají tam ty pastviny k tomu, takže jsou to takové jako menší zemědělci, ekologičtější zemědělci, mají různé značky jako prostě eko, které jsou nějak definované, já nevím, a mají pocit, že to teda dělají dobře, ale nejsou si jistí, jestli tak v té půdě to je, ten potenciál. Jo? Tak taky nám poslali vzorky, aby jsme se podívali, jestli vůči té průmyslové půdě v klouzovkách, které by se... Ještě nevím, teď to bude, už to bude brzo, a těch vzorků teda moc není, to bude těch třeba 10, jo? Takže to taky bude takový jako já mám rád stovky, aspoň by se dalo říct něco, jo? Protože když máte 3 vzorky, je nic, jako, jo? Náhoda, jakoby, jo? Ale jsem na to zvědavý, jakoby, jo? Z 1 hektaru 20 hektarového pole, jako já chci aspoň 3. To je taková ta minimální statistika, že máte triplikát. Jakoby, jo. Tam jste viděli víc. Ti lidi, jako když jsme začínali, tak tam bylo třeba 8-10 odběrů, ale aspoň 3 vzorky, aby to fakt nebylo o tom, že potom náhodně se může něco stát, že tam fakt někdo něčím projel předtím, spadl mu tam kus hlíny z nějaký radlice, která předtím kdo ví, kde ležela. Já nevím, jo. Prostě 3 je minimalistická statistika, jakoby, jo. Jo, to je takový semistérilní všecko. Jo. To já úplně nechci potom, jako, jo, aby to bylo vidět, jako, že to je průkazný, že to tam takhle je. Takže 3 vzorky jsou podle mě minimum. Takže tam je to takový jako vývoj teďka. Ten protokol má asi 10 stránek, teda, jo. To není to úplně jako krátký. Já to tady vlastně to nemám, tady to není můj počítač, ale mám tady v počítači. Je to 10 stran plus minus toho, co jste viděli. Těch tabulek je tam víc těch diversity score, víc textu teda, ale v sumě to vidíte, jako jo, to, co tam jako my dokážeme z toho jako dostat. Myslím si, že to je velký potenciál. Nikdo to moc nedělá, ani po světě, protože to bylo to drahý ještě nedávno, bylo to hodně drahý. Kolegové právě ti hodně osvícení zemědělci to objednali ze Španělska ten test a zaplatili 25 000 korun za analýzu, která byla desetinová, než děláme my. Jako ty data tam byly jako na 10krát méně těch údajů. Jako, jo. Takže, a ono fakt každým rokem my si myslím, že to dostaneme zase třeba na poloviční náklady, jakoby, jo? Protože i ty mašinky, jak se vám ukázalo, se vyvíjí, se zmenšuje, zlevňuje, jo? Akorát ti bioinformatici mají furt vyšší plat, teda, jo? To je jediné, co jako je horší, ta inflace jim ten plat zvyšuje, ale umělá inteligence teďka si na docela zacvičila, jo? Protože to se dá všechno tak jako nějak částečně nahradit, ku podivu, jo? Takže i oni teďka mají strach o místa, jo? To vypadalo, že ti programátoři jsou jako nekoneční, ale teďka jsem zjistil, že jsem já programátor, když jsem umělé inteligenci řekl, že si zaprogramujeme spolu. Trošku vím, co to je programovací řádek, jako z dětství, když jsem něco programoval, ale tak jako úplně minimalisticky. Za 2 hodiny jsem měl program na věc, kterou jsem si myslel, že budeme rok programovat za těžké peníze. Jo. Když jsem jí diktoval, co by mi tak v tom programu se hodilo, a ona mi to tam jako psala, ty řádky, ty programovací, a pak to fungovalo. Jo. Takže bacha na to, i tihle lidi budou levní, nebo už nebudou mít takový potenciál vydírací, jako že já pod 100 000 korun nepracuju, nebo jo, tak vám dneska budou rádi, že jim dáte nějaký kšeft, a bude to zajímavý třeba, jak to toho si myslím, že je. Tak. Toto je ten tým těch všech inženýrů, jak říkám, který každý trošku něco umí, něco dá, každý nějakou odbornost. A taky mi došlo, že to není úplně jednoduchý, takový tým poskládat, protože taky jsme drahý vlastně. Kdybychom dělali jenom tohle, tak my se nezaplatíme. Tak se bojíme, aby se nám to nerozpadlo dřív, než něco objevíme, nebo než to nějak optimalizujeme, aby to fakt jako byl produkt. Úplně sen je třeba to, že bychom dostali nějaký projekt, nebo někdo, třeba v České republice, že bychom dělali dlouhodobý monitoring opravdu jako plošný, jo? Že bychom měli ty data, to musí někdo zaplatit, to samozřejmě zemědělce zajímá jeho půda, ale že bychom to měli, třeba v Česku existuje CheckGlobe, oni mají takovýto Intersuchu, jestli to znáte, ty stránky,
tak to jsou naši kamarádi a pod to jsme to schovali, jo? Že by tam vlastně bylo i ta dynamika, co se děje v půdě a že byste si klikli a řekli byste letos, nebo teď je to dobrý, vůbec nemá cenu tohle vůbec vozit na pole, protože je to tam podhoubí je jako v pohodě. Jo? Ten patogen se ani nehejbe, zatím se nerozrůstá. Jo? Tak s nima se o tom bavím, ale to už jsou jako náklady v řádu vyšších milionů, dejme tomu korun, jo? Aby jsme to mohli jako dělat. Ale myslím si, že ta doba nastane. Jestli to nebudeme dělat my, tak určitě za 5-6 let si toho někdo všimne, že tohle je důležitý a jestli my teda zkrachujeme, tak to vezmou po nás. Jo? To neříkám, že my budeme ti, co budou vítězi, ale strašně se mi to líbí. Ten časozběr je strašně důležitý, abyste mohli dělat ty interpretace. Jo? Protože ta interpretace moje je úplně minimalistická. Vím, že ta diverzita je důležitá a můžu tu půdu označit za zdravou, pokud ta diverzita tam je velká. A vím, že tam mám patogeny, které jsou tam nějak nadlimitně. To je všechno, co vám můžu jako garantovat, že budete mít problém s nějakou plodinou, která k tomu patogenu v podstatě jako, s ním jako má problém. Jako, jo. Všechno ostatní, zatím ty různý uvolňování těch dusíků, fosforu, to bych vám mohl blamovat tady, říkat vám o tom pohádky, jak jsou v tom textu, ale asi tušíte, že takových pohádků jste zažili možná za života spoustu, jo, co všechno geniálně vám pomůže a ono nakonec to pomůže. Jo. Těch vlivů tam je nekonečně. Já si troufám říct, že třeba 30% ty úrody v tom novém zemědělství, v tom vašem, že tady ten mikrobiom za to bude zodpovědný. Jo. Asi za hodně klima, ten rok, jak bude sucho, to prostě to neoblavnete, že jo, když nebude voda. Ale myslím si, že ten mikrobiom, on tu vodu taky drží, samozřejmě ty houby drží vodu, takže když nebude voda nahoře, tak bude dole, jakoby, jo, nějakou dobu, když tam ty houby budou, ty zdravý houby v úzovkách, když to nebude třeba do pitium. A to všechno se dá nějak jako vyskórovat zase, jo. Ale myslím si, že ve finále to bude zase na vás, jak se rozhodnete. Já teda, jak jsem říkal, že nejsem zemědělec, tak jsem 10 let včelař. A to je vlastně takový pro mě jako hodně jako zemědělství, jsem si uvědomil, v tom smyslu, že jsem měl 5 učitelů, všichni mi řekli úplně, že mám dělat něco úplně jinak, obráceně v podstatě, a všichni mají stejný jakoby medový výnosy. Všem to stejně chcípá nebo nechcípá ty včely na varou. Rozumíte, jako dělají úplně obrácený jakoby postupy, vyřezávají trubčinu, nešahají na trubčinu, aby tam byly poměry samců, samic, aby se to nerojilo. Zkoušel jsem všechno a na různých úlech, co mám, ta lokalita je nejvíc třeba. Jo, si myslím, jo, lokalita prostě tu neoblavnete. Takže to včelařství mě to trošku jako přibližuje vám, abych vám rozuměl. Ve finále nedělám v podstatě nic moc, snažím se co nejméně zasahovat do toho systému, protože ty včely si to udělají stejně po svým, jak ten mikrobiom. Jo. Takže oni si to přeuspořádají, jim přeházím rámky, dám jim tady stavět, tady toto, oni si to přehází, když já odejdu za týden a je to úplně jinak ten úhel. Takhle mám pocit, že to funguje v té půdě. Jo? Vy jim tam něco nalejete, tam jim něco nenalejete, oni si to tak jako přenastaví, vy to nevidíte, samozřejmě do ty země nevidíte a jede se dál. Jo? Takže asi to bude dlouho ještě jenom na vás, na tom vašem pocitu, na tom vašem psychologovi, jak vás dá dohromady, ale my můžeme přispívat těma jednotlivýma, jak říkám, těma jednotlivýma položkama, abyste si to skóre udělali nějak, abyste měli aspoň dobrý spaní, že udělal jsem maximum. Jakoby, jo. Ale toto není samospásné. Já říkám, nejsem obchodák, takže toto je jedna z mnoha položek, kterou bych jako bral vážně. Ale myslím si, že je docela důležitá. Jakoby. A tak se ptejte, děkuju, já už tam nic nemám další. Když sekvenujete ten vzorek, tak bakterie a houby se dělají zvlášť nebo Jo, velmi zjednodušeně. To se dělá tak, že vlastně vybíráme jenom části genomu těch bakterií a těch hub a máme asi 5 různých jakoby, úseků z bakteriálního genomu, který sekvenujeme, a 5 různých z houbového. Takže je to zvlášť, jakoby, jo. Díváme se na obě dvě to jsou vlastně eukaryota a prokaryota, sekvenují se položky RDNA, to už jsou detaily, jakoby, jo. Ale dělá se to úplně zvlášť. Dá se to udělat tak, že děláte jenom bakterie třeba, jo? Když si řeknete jenom bakterie, anebo jenom ty houby, jakoby, jo? Což třeba u těch patogenů se tak nabízí, že tam ta tabulka těch patogenů to byly jenom houby. A navrhujete pro toho farmára nějaké zlepšení, jak rozpojovat ty patogeny? Prvně jsem jim říkal, že jim vůbec nic jako nenavrhnu, protože ten kolega, ten rostlinný lékař říkal, já je znám, vždycky nic jim neslibuji, nic jim jako, oni tě pak jako obvinějí, že ty jsi lhář. Ale
Pak jsou fakt jako silný tvrzení z té literatury, že když tam jako je tohle, tak to tam prostě v té půdě bude a máte nějakou karanténní jako dobu, kdy třeba za 3 roky to zmizí, jakoby, jo. A nebo chcete už příští rok něco dělat, tak tam musíte něco natříkat, jo. Já si fakt myslím třeba, že pH bude jako hodně zase důležitý, jako vždycky bylo, na ty vybalancování tady těch půdních složek, protože oni jsou hodně citliví, některé ty patogeny na změnu pH. Otázka je, aby vám to se pak nezacvičilo něčím jiným, jako rozpustností nějakého, jo, je to komplexní všechno, jo. Ale nicméně, pokud vám půjde jenom o to se zbavit nějaký ty potvory, tak s tím pH se to dá udělat. Když tam budete mít nějakou jinou plodinu nebo nějakou úplně meziplodinu, která bude robustní v tom smyslu, že jí pH nebude vadit jako změna, takže už budete muset zase přemýšlet o dalším parametru navíc. Takže tak. Když jsem chcel spraviť rozbor na Verticillium, bylo by to vhodné rok po repke, kedy tam teoreticky toho patogéna najvíc, alebo v ten 4-ročnom cykli rok pred siatím repky? No a to já přesně docela nevím. Kdybych to dělal já jako vědec, tak bych si to dělal jako každý rok, abych viděl, jak to rychle padá na první dobrou. A pak už za ty 4 roky budu vidět, že už druhý rok tam není třeba, když se píše, že je 4. rok. A že to není pravda, to jsem vám říkal, protože to je v nějaké půdě, která je, to byl nějaký výsledek z amerického, já nevím, výzkumu, kde. A za sebe, kdybych to měl udělat si já, tak si to jako dělám i ten první, i ten druhý, ten třetí a 4. Hotovo, vím, a pak už to nedělám nikdy, třeba, jo? Než jako přemýšlet, jak ušetřit teďka, potom nevím, prostě bych si tu dynamiku toho zjistil a vím, jako do budoucna, jak se zařídit. Takhle přemýšlím. Nebo cena toho vzorku za obě ty věci, jako kdyby... Jo, to je všechno, to tam je. Já nevím to přesně tu cenu, je to 5000 plus minus, jo, nějaká částka. Dokážeme zjistit poměr, počet těch bakterií a počet těch nebo kvantifikovat. To všechno se dá úplně, to je vlastně relativně jednoduchý, protože to jsou čísla všechno, co mi jako z toho vypadnou a to se dá lehce jako zjistit. To není těžké. To, čo ste povedali, to je fantastická vec a poľnohospodárom by to veľmi pomohlo. Ale ja plánovo mám otázku, že celkom tomu ako logicky nerozumiem z toho hľadiska, že všetko, čo sme sa doteraz učili a čo sme akceptovali ako fakt, a to je, že každý ten agrochemický faktor, ktorý je v pôde, a ktorý má význam, či sú to živiny, uhlík, humus, mikroelementy, vlhkosť. Vykazujú v pôde obrovskú heterogenitu. Menia sa. V podstate tu pani inžinierka prednášala, že vlastne každý meter sa to mení, dokonca niekedy každý centimetr. Takže otázka je, keď všetky faktory sa menia a pôdny mikrobióm je konštantný, aj keď chápem, že len z hľadiska druhového zloženia. Ako to vysvetliť? Ja mám takúto hypotézu, ktorá ma napadla počas tej vašej prednášky, že druhové zloženie je konštantné, ale tá reakcia na zmenu tých podmienok v pôde môže byť početnosti. Ale vy tú početnosť jednotlivých druhov nerobíte. Čiže ak to robíte, tak tam by sa to malo prejaviť. Čiže... Já jsem vlastně na začátku s tím 5letým časozběrem, který jsem si přece vzal, že do těch 5 let budu o tom mlčet, o těch interpretacích, a od těch zemědělců budu vyžadovat, aby si teda chtějí do toho jít s náma všechno. Každou položku, co tam nasypali, veškerý údaje, co jsou o počasí, ty si stáhnu, veškerý výnosový záležitosti z té konkrétní lokality, jakoby, jo. A cokoliv, co se na té lokalitě stalo mimořádného, co ani třeba se nezaznamenává nikam, jakoby, jo. Složení půdy si udělám sám, to jako zvládnu, na počátku, na konci. A po těch 5 letech já tyhle věci si myslím, že z toho vyčtu a už budu moct, ne říct jako tohle samospásný, ale už těch 30% toho krajíce, který to představuje, třeba, jo, jestli to tak je, tak už budu moct garantovat třeba s nějakou pravděpodobností, že 30% vašeho výnosu letos udělá, když tohle, jo? A nebo jak tady kolegyně říkala, řeknu jim, letos tam nic nesypejte, co se týče tady těchto pesticidů, protože vy to tam nemáte, toho patogena, jakoby, jo? A zase ušetří jeden pytlík něčeho, co vám firma té odrůdě dá, aby se to tam dalo, aby to vyrostlo správně, jakoby, jo?
Já si myslím, že hodně věcí s tím mikrobiomem a s tou půdou, 90% toho, co to ovlivňuje, je těch prvních pár centimetrů ty kytky, jo, když to řeknu takhle. Protože ona se pak trošku osamostatní, už může sama za sebe být, ale ten začátek je strašně důležitý a je slaboučká a to padání těch klíčků, to všecko, tohle bude hodně o tom, jo, aby ta půda byla a asi vám už prodávají různí prodejci semínka pokrytý doví kterou bakterií, aby, jo, tohle tomu taky trošku míří. Jak jsem tady sledoval kolegy, mě napadla jedna věc totiž. Tady ten mikrobiom je hodně lokální, pravděpodobně ve smyslu teda ne tého hektaru, ale třeba Slovenska nebo nějaké oblasti Slovenska. Protože tady nějaký klima, nějaké to podloží a všechno je tak jako lokální. Myslím si, že bude do budoucna existovat lokální mikrobiom, který vám ideálně na míru, teda v úzovkách, někdo připraví, abyste ho do té půdy jako dával, nebo ho tam měl. Ne, že firma vymyslí jeden typ, který bude po celém světě prodávat. Protože přeci v Japonsku, v Itálii a tady ta půda je určitě jiná. Jakoby, jo. Že to bude z lokálních zdrojů vygenerovaný jako vhodný mikrobiom z nějakých tady lokálních úrodných polí. A ten se bude pak prodávat. Jo. Pro ty firmy je to strašně drahý samozřejmě, jako vyrábět pro každého zvlášť. Jakoby, jo. Ale myslím si, že jak se zlevňuje to sekvenování, jak se zlevňuje spousta analýz, tak pro vás to bude nakonec mnohem levnější to nechat třeba na míru někde udělat. Co já vím, za 100 000 korun, nebo já nevím, kolik to je 5 000 euro. A jednou provždy budete mít nějakou databanku, to se vlastně dá přemnožovat v nějakých inkubátorech, co vám udělá za pár korun někdo. Jakoby, jo. A tím to pole nebo to osivo namoříte. Jo. Myslím si, že k tomu to směřuje. Říká se tomu v lékařství, se tomu říká, ta personální medicína. Vůbec to nefunguje teda zatím, jo? Protože pojišťovny platí plošně za určitý výkony a ne, že na vás budou něco testovat. Jo? Ale bude něco jako personální zemědělství, podle mě, protože nebudou existovat globální plodiny. Globální plodiny milují samozřejmě nadnárodní kolosy, jakoby, jo? Že máte BT kukuřici a ta je tak jako mocná v té rezistenci, že jako je to dobrý furt, i když, ale dala by se udělat jako 3krát jinak ta BT kukuřice, aby byla na lokální podmínky ještě přizpůsobena. To oni nechtějí. Jak jsem tady už kolegovi říkal, my třeba šlechtíte, odboču, ale v podstatě ne moc. My šlechtíme třeba nový chmel v uvozovkách pro žatecký kolegy, který bude furt poloraný žatecký červeňák, ale bude přizpůsobený už na změnu klimatu. On může ten kolega dovízt z Maďarska nebo já nevím odkud chmel, který už umí žít s tímhle suchem, s tímhle teplem, jakoby, jo. Hlavně to sucho teda. Ale on ho neprodá nikomu, protože nikoho nezajímá jeho maďarský chmel, Japonec odmítne zakázku, japonský pivovar, německý pivovar, který bere poloraný červeňák. Takže my musíme ty kytky naučit prostě tu odrůdu, kterou milují prostě ti zákazníci. Stejně tak si myslím, že ty bakterie milují lokalitu, na které jsou dlouhodobě vyselektované a lokální mikrobiomy budou jako důležitý. Ne, že vám někdo přiveze něco z Dánska, já teď nebudu jmenovat ty firmy nadnárodní, jo, a řekne, to je výborný, protože u nás v Dánsku teď máme výborné výsledky. No prostě nebudete mít. Jakoby, jo. Já tak zdánlivo, že velice otázku. Kto teda koho pestuje? Rastliny, mikrobiom alebo mikrobiom rastliny? Logicky, kdybych na první dobrou bez přemýšlení, tak samozřejmě ty bakterie, ty rostliny, protože jsou tady díl ty bakterie na světě. Jo? Oni jsou tady před náma, před kytkama ještě. Na druhou stranu za tu dobu té evoluce, oni se spolu naučili, že jo? Takže ve finále to bude nějaký spoluvztah. Je to prostě komenzalismus, se tomu říká v ekologii, že vy něco investujete do toho vztahu a oni taky, ale chcou něco zpátky. Jo, že to bude... Teraz, keď sa predávajú nejaké mikrobiálne preparáty, či je to huba, či je to baktéria, ja som... Mám také informácie, že to môže ovplyvniť ten mikrobióm, že tá aplikovaná huba môže úplne potlačiť ten pôvodný mikrobióm. Toho by se bál. To bude třeba jednu sezónu fungovat na době, pak to vysadíte a bude to v mnohem zbídačnějším stavu, protože to celé rozhodíte. Tohle bych se bál. Ale ten pôvodný stav nemusel být dobrý. To já nedokážu říct, ale proto mluvím o tom, že by měly být ty lokální mikrobiomy se tam očkovat zpátky v uvozovkách, protože tohle neuděláte nikdy, to se vám nestane.
Jo, tohle bych se bál, že si to jako, jak říkám, jeden rok vám to pojede, druhý rok ještě taky, ale pak se ten ekosystém toho mikrobiomu tak rozsype, že třeba už to bude... Bylo potrebné akože sledovať, že sú už nejaké práce, že ako vplyvajú jednotlivé intenzifikačné faktory na ten mikrobióm. Čítal som, že ako vplyvá napríklad ochrana na mykorizné. Jo, bežne sa vyskytujúce mykorizné huby. Takže ten dlouhodobý efekt, ale vám... Ale to by mohlo byť z vašej strany povedané, že takto, že by ste zachovali. Hovorí sa napríklad aj o tom, že trichoderma proste niekedy vie plne zvrátiť. No áno, konkrétne som myslel na trichodermu, ona je veľmi agresívna. Dobrá, vůbec jako s tím máme společného tady s tím očkováním těch různých bakterií a hub do půdy. Fascinuje mě to, protože bych to rád testoval třeba v laboratoři, jakoby, jo. To, co se děje na poli, ale to nikdy nedokážu, protože, jak říkám, ta robustnost té půdy, tam vždycky budu mít nějaký 20 cm profil, tam něco bude žít, pak to tam nebude žít, protože to něčím postříkám, ale v té půdě to bude prostě, jo, laborka je vždycky, já jsem četl někde, že 90% objevů, co se dělá v laboratořích, co se pak v zemědělství nikdy nechytí, protože to prostě vůbec nefunguje, ten systém. UV záření najednou, na kytku, ten stres obrovský venku, my to tam udržujeme v absolutním jako klidu, že jo, úplně konstantní podmínky, 16-8 hodiny, jo, máme 16 světlo, 8 hodin tmu, to my neměníme, jako že bychom si hráli na cirkadiální rytmy. Cirkadiální rytmy jsou strašný stres třeba, jo, a teďka máme úplně jako kytku, která jakoby v přírodě nikdy jako nebyla schopna najít tyhle podmínky a my ji hodíme na pole a najednou to prostě z rezistentní kytky, nebo která má o 10% větší výnos, my máme o 50% nižší, protože v tom totálním stresu, jo, někde jsem to četl, že 90% takových objevů, který my to publikujeme, že v nějakých článcích, který publikačně vám projdou úplně geniálně, jste najednou hvězda, pak to někdo vezme jako na pole a řekne, tohle ne, jako. Takže ta neúspěšnost naše je obrovská, proto já se držím takhle zpátky, abych vám jako něco sliboval, protože vlastně nevím, co vám slíbit. Jo. To bude mít spoustu, ještě to narazí na spoustu různých jako věcí, i ten mikrobiom. Ten výsledok toho mikrobiomu nemá potenciál být nějakým indikátorem. Jo, toto je správná vstupinka. Já se v tom snažím teďka hledat takový jednoduchý věci, jako indikátor něčeho. Jo? Aby taková jako jednoduchá, já nevím, třeba, když tam nějaká, úplně nejjednodušší indikátor, jo? Mám tam nějakou sinici, tam jsem měl za to, říkám, přátelé, tohle je někde z nějaký kalužiny, co? To tam, jo, to je tam od lesa z dělíčku poraný, jo? Takže já už poznám i podle toho složení, to je takový ten nejprimitivnější, jo? Tam byla sinice rozlezlá, to se normálně na suchým jako lokalitě nenajde. Už tam rostou řasy a sinice v podstatě, jak to je díl mokrý. Ale to může být třeba, když tam nějaká složka je v nějakém poměru, jako rozhozený, tak já řeknu, tady je dlouhodobě třeba málo draslíku, nebo je to železitá půda třeba, protože tenhle ty bakterie vám nikdy bez železa neporoste. Jo? A už tohle z toho pomaloučku si dělám poznámky, že já vlastně tu lokalitu ve finále bych ideálně za mě, nevím, co dělat s tou půdou, ale aspoň ji popsal. Jo? A myslím si, že už brzo budeme ve stavu, že já vám budu schopen z toho, co já vidím, říct, ta lokalita vypadá takhle a takhle, jakoby, jo. Já jsem si nechal sekvenovat sám sebe. Posílal jsem si do Ameriky DNA, jako člověka teďka, jo, myslím, jo. A oni mě, anonymní vzory, a oni mi napsali, jste 1,85 m vysoký, máte modré oči, blondaté vlasy, jo, tohle si představuju, protože to máme v genech, jakoby, to tam je schovaný, jako tady tyhle vlastnosti. A ta půda má stejně tak v sobě schovaný tyhle vlastnosti, které já přes tu DNA jako vyčtu, jakoby, jo. Takže to se mi povede časem, ale to budou ty markery, nebo jak tomu říkáte, indikátory něčeho, ale to není úplně to, co byste ve finále po mně chtěli, jakoby, jo? Protože vždycky poslední slovo, když ten zemědělec řekne, a co mám teda dělat, jako, jo? Když to teda vidíš, to, jo? Co mám dělat, jako, jo? Mám toho teda méně nebo víc, jako, říkám, nevím. Rozumíte, jako, jo? To je... Takže ono to tam bude, jo? Tak trošku, ta nápověda, ale nebude to řešení, bude to jenom jeden z dalších těch... primitivnejšie forme skúmať tie mikroorganizmy a ona na základe toho navrhuje nejaké komposty. Myslíte si, že je to z cesty, alebo? No, myslím, že to může být, jakoby, jo. Proč ne? Proč to testuje, jako to všechno jako může fungovat. Jako. Toto je
říkám, s člověkem máte problém jako poznat, jak ho léčit. A to je vlastně jeden jedinec, jakoby, jo. Teďka máte těch jedinců tam milion a chcete to v vozovkách léčit, jakoby, jo. To je komplexní systém, jakoby, jo. To nebude lehký. Jo. Říkám, bude to jenom jedna z maličkých proměnných, který vám budou napovídat, co dělat, ale nevyřešíte ten problém. Jo, je jasný, že jako, říkám, jsem rád za to, že ty tlaky jako na vás jsou různé, které vás naštvávají v tom vašem žití, které jako nějak to běží, že ten čas, tak nějaký nový zákon, nový, něco se tak jako mění, ale vy díky tomu vlastně potřebujete ty naše podklady k tomu, abyste se nějak dokázali orientovat zase v tom novým jakoby, terénu, který teďka ten... Jo, vy jste třeba ti, že regenerativní, dejme tomu, jako uvědomělejší, ale ti standardní zemědělci budou muset být regenerativní, jestli to takhle pokračovat, budou všichni regenerativní zemědělci, že je to tak? Nemýlím se? Áno, to samo môže predať ten čím skôr, lebo potom stráti cenu. Ale to v podstatě je. Třeba kolega z toho jednoho družstva v té farmě mi říkal, pro mě bude nejideálnější teďka udělat to, já chci se odříznout od všech dotací. Abych padl na hubu jako první, jakože že prostě nechce. A on má docela jako ekonomickou jako základu dobrou, jo, takže ho to nezničí, je to už jako větší farmář. A říkal, má různé přidružené výroby, které jsou s tím zemědělstvím spojený, ale už se umí uživit jako i to. A říkal, já to budu jako první a pak vlastně to budu učit i ostatní. Jo, ve smyslu teda, že jim bude prodávat tu cestu, jakoby, jo, tak to určitě myslel. Takže říkal, já to potřebuji odříznout teď a budu mít 5 let náskok. Jo, než se držet a křičet, jako ještě počtete nějakou dotaci a tak. Má to nějakou logiku, jakoby, jo, dostat tu ránu první a přežít to, pak budete vítěz. Má, tie dotácie v podstate sú ako keby nalinajkované nejaké veci, ktoré by chceli od nás, že by sme robili, a nie všetky sú efektívne a my ich musíme urobiť za tie peniaze, že by sme ich dostali. Takže vlastne nás nutia v niektorých prípadoch robiť zlé veci. Protože přijdou jiné dotace příští rok, který vás zase trošku jako někam vychýlí, vy se pod nich jako natáhnete a vlastně trošku přerušíte nějakou trať, kterou jste měli dobře nalinkovanou třeba, jo. A zase se, jo, on má dobrý nápad, jo, jeho to bude bolet, on to přežije, říkám, je ekonomicky na to velmi dobře, ale to je cesta, prostě se zbavit tady toho diktátu těch dotací, jakoby, jo. v tom, že akože je to také homogénne na danej parcele, že skrátka všade je plus minus to isté. Kolega zase povedal, že môže to byť to isté, len líši sa to množstvom a početnosťou. Teraz zase rozprávame o tom, že každá rastlina si vychováva svojich vyživovateľov. Máme určitý osevný postup. Podľa vás, ja sa pýtam, máme 5 rastlín, základ vybereme a budú tam modrí kamaráti, zelení kamaráti, žltí kamaráti, oranžoví a hnedí kamaráti. Zasejeme pšenicu, tam má zelených kamarátov. Potom dáme repu, tam má hnedých kamarátov. Ale tí zelení kamaráti tam zostanú po dobu 4 rokov, že znova, keď dáme pšenicu, tak tí zelení kamaráti potom sa budú prevládať nad žltými kamarátmi. To může být změnou pH právě třeba se ovlivnit? Ale že potlačíte? Pokažete, berme len postupnosť rastlín. Že budeme mať nejakých 5 rastlín, budeme točiť, ale či mali by sme ako žiť v takej obave, že teraz, keď tam dáme pšenicu, tak tam zelení nebudú, čiže dajme ich tam. Alebo či je možnosť taká, že keď dáme tam pšenicu, tak tí zelení prevládnu. Dáme tam potom pestrec, tak kamaráti pestreca prevládnu. Môže to tak fungovať, alebo nie? Môže to fungovať. Nie. Mám proste takto istý predstav. Že je to regulované početnosťou. Že druhové zloženie zostáva, ale podľa toho, že aké budú podmienky a aká bude plodina, tak sa namnoží ten druh, ktorý je vhodný pre tú plodinu. Ale všetko ostatné zostane. Nezmizne. A ďalší rok sa to zmení tak, že zase sa rozmnoží ten druh, alebo tá skupina, alebo ten rod, ktorý vyhovuje tej plodine. Ale všetko ostatné zostanú, ale početnosťou budú potlačené. Je tam tá teória, hej, že v podstate tie baktérie ako keby sú v takom pokojovom stave, hej. Čakajú na tie exudaty, hej, že teraz áno, ideme do nejaké akcie, hej, tie exudaty ako keby zrušia lockdown, hej, a ideme na vec, hej. Takže tu je tá otázka, hej, že vlastne kto koho pestuje, hej. Lebo vyzerá to tak, že ja mám taký pocit, že asi tá rastlina, lebo ona dáva ten impuls, že teraz
toto, ja vám dám niečo, hej, a poďte na to. Kto to riadi? Kto to riadi vlastne? George Soros. My jsme to zúžili na bakterie a houby a nerobíte aj prvky a vírusy. Ale jo, to tam všechno máme. Já jsem to neukazoval, a tam všechno je, ale to jsou většinou jakoby minoritní ty frakce toho, co vás zajímá, jakoby, jo. A komposty taky analyzujete? Může být. Může být. A už jste dělali nějaký Ne. To ještě nikoho nenapadlo, ale může být. Jo, říkám, třeba máme v České republice jsou skupiny lidí, co dlouhodobě monitorují lesní půdy, jakoby, jo. Ale s nimi ty zemědělci taky se snaží navázat kontakt a oni vyhnali, že jako zase je zajímá ten lesní ekosystém, ale nezajímají ty peníze, to tak jako bylo, jako, že mě zajímá ekonomika provozu, je zajímá dlouhodobý monitoring toho. Oni dělají takové ty analýzy typu, že když vytáhnete strom s kořenama, tak vybrušujete těma různýma, že to se nesmí, že tam úplně ničíte, ten strom tam dlouhodobě udělal nějaký zase to podhoubí těch, a teď když tam dáte mezi takový ty výmatky, že to vlastně velmi dobře funguje, a když to celý jako vybroucíte, vytaháte, tak máte zase sušinu holinu, která za rok přijde o všechny ten mykorhizní potenciál a budete 20 let čekat, než ten les se zase stane lesem. Když to necháte, ani ne přes výmatky, ale budete sázet stromečky mezi ty pokácený nebo popadaný, takže to má mnohem rychlejší jako regenerativní schopnosti. Ale to lesní hospodářství má zase nějaký pravidla, jo, oni prostě potřebují tam najít těma mašinama všechno vyvorat, udělat tam brázdy, tam dávat ty stromky, aby to tam někdo nemusel kopat někde do kořenů. Prostě to nefunguje, tam ta ekonomika zase už je jinde a to je to připomíná to, že regenerativní zemědělství, jo. Ale říkám, nakoupili velký stroje, když se člověk podívá, jak to vypadají, tak to je šílenství, tam najede a zlikvidují si 20 let jakoby času, jo, který tam ten les bude potřebovat, aby to znovu všechno tu půdu jakoby nachystal. Dobre, ešte som Soros, já ho neznám. No, tak, to je jasné. Je pravda, že tou kultiváciou sa trhajú tie hify? Jo, to si myslím, že určitě tak jako je to jako logické, že jo, jsou tam hify, takže to přeházíte jakoby, jo. Keď rostná hif u huby, ona regeneruje? Zregeneruje, ale zase nějaký čas to bude chtít, jo? Že se tomu trošičku jako přidusíte ten systém trošku určitě, jakoby, jo? To nezničíte nic natrvalo, jo? To prostě máte pár týdnů a se sklus, než se ta půda dostane do původní formy, jakoby, jo? Zase to přidám tomu včelařství, a když udělám špatný základ teďka ve včelách na jaře, jako teďka březen, tak je o 14 dní, o 3 týdny ty včely jako zpozdním, protože nějak zastudím nebo nějakým jako uděláme. A přijdu o řepku, o med řepkovej, protože on mi vykvete, bude 14 dní řepka kvíct. 3. týden už bude pršet do řepky, nebo 1. týden, takže mám 14 dní okno. A já když ty včely prostě podtrhnu, a to vy máte taky přece, jako jo, že je tam nějaké okno, kdy vlastně to musí vyrůst, a když to pak jde už do sucha, do leta, tak najednou to už ne, jakoby, jo. A to se všechno může stát, jakoby, jo, že vy to o 14 dní potrhnete a najednou jako se díváte, že není úroda, jakoby, jo. Ale jenom tím zákrokem, který vás ani nenapadne, že jo, dal jsem všechny hnojení stejně, a najednou to tam není. Říkám, ty včely jsou přesně ono, jako, jo. A když je teďka jemně jako potrhnu, tak to nepozbírají prostě tu řepku. Pozbírají mi až co pozbírají. Lípu. No, lípa jako řepce. Mám rád řepkový med, až nebude řepka, mě to bude líto. Vy osobne veríte, že na to raz prídeme do detailov? Na co věřím? Či veríte tomu, že raz prídeme do detailov na to, že aký to celé funguje? Ne, to nebudeme vidět. Říkám, já jsem, zase vám můžu říkat příklad ze života, já jsem sekvenoval sám sebe, tak mám jednu mutaci, jako genetickou chorobu mám, Leidenská mutace, možná to znáte, srážlivost krve mám, jako zvýšenou, jakoby, jo. Zatím jsem neměl žádný problém, ale už vím, že to mám v sobě, jakoby, jo, ten problém, jakoby, jo. Když jdete na operaci, tak máte dostat heparin potom, jo, když máte takovýhle problémy, jo, automaticky. Tak jsem to nahlásil v nejmenované fakultní nemocnici v Brně, jo, že to mám, tuhle mutaci, a že bych potřeboval heparin po té kýle, jo, že jinak umřu třeba na prostě něco, na nějakou trombózu. A oni mi řekli, my vám ho klidně napíšeme, ale nám to pojišťovna neproplatí. Takže mazejte, jo. Nemám. Řekli, to byste museli být papírek. Jako, říkám, ale já tady mám, tady to mám, to je moje sekvence. To si běžte za obvoďákem, ať vás pošle na vyšetření, to bude trvat dlouho. Říkám, ale já mám teďka 4 dny života před sebou po operaci, jako jo, dostanu tu ebolku teďka, jako jo.
Pojišťovna neproplatí, běžte domů, jako, čekejte. Personální medicína ve fakultní nemocnici, jo, kde bych to čekal. Takže tam bych čekal, to bude první tady takovýhle věci, takovýhle analýzy, jako se dostávat, jako, protože to tam jde o život, že jo. Když tady vám úplně o život nejde, to bude trvat ještě desítky let, než tohle bude trošičku jako se o tom něco vědět. Já tomu rozumím, ale blížší koštěl než kabát. Jako, když to nefunguje jako ve zdraví, tak to nebude fungovat jako... My proto děláme maximum, jakoby, jo. Ale to je taková malá kapička, jo, protože my to snažíme se hledat. Kdyby se do toho, jak byl covid, kdyby se do toho vrhli všichni, tak za 2-3 roky toho víme to, co za budoucích 100 let, jakoby, jo, jakože, ale to dělá pár desítek laboratoří a většina z nich jsou komerční potvory, který to ve finále chcou prodávat jako nějaký produkt, jakoby, jo, který to vlastně ani nechce sdělovat lidem, jak to mají dělat správně, ale jak z toho dostat oni, jako toto. Takže tak. Jo, máme třeba smlouvy, ty firmy, jak tam máme, jako, pro které šlechtíme, to jsou strašné smlouvy, co my jsme uzavřeli s ďáblem, jakoby, jo. My nesmíme vůbec nic jako prozrazovat třeba. Ja si ešte pamätám na škole, že tam bol ten trojuholník, keď sa šlachtilo, že produkcia, odolnosť, kvalita. Stále sa hovorilo, že všetky tri nemôžete mať. Keď idete týmto smerom šlachtenia, tak môžete mať všetky tri. Asi ano, ale zase, tu rostlinu úplně jako neznásilníte. Vždycky, když něco jí přidáte, zase, já přidám rezistenci, já jsem říkal o té rezistenci, jo, tak já dokážu. Tak já vám snížím výnos. Já jsem si skoro jistý, že budete mít o 5% míň, protože to stojí tu kytku nějakou energii, jo? Ty receptory, něco se tam musí stát. A prostě jsem si jistý, že to něco odskáče. No, tým pádom to by bol argument na to, že vlastne len ste to zrýchlili. Lebo keby neplatil ten trojuholník, tak vtedy je to manipulácia. Jasný, přece to šlechtění už jako nikam nevede jako dneska, jo? To už jako, dřív se skákalo, když se dělal ty bodlougový pšenice, krátko stéblí, že jo? Tak to se skočilo s výnosem o desítky procent. Dneska to máte o procento, o 2, o 3 a už jste na stropy, jo? Ta kytka už to neudnese, jakoby, jo? Ty obrovský, jo? To tam je, nejde jako dál, jo? Takže tam už není kapacita, jo? Takže vy budete muset zase něco někde udělat, ale v podstatě to regenerativní zemědělství jako dává smysl i v tomhle ohledu, jako, že vlastně už ty rostliny dál nepřesvědčíme, budou ještě trošku víc slabý, jakoby, jo? Ještě trošku víc přešlechtíme a zase potřebují ještě víc pomoct. Jakoby, jo? A vy chcete vlastně jim jako míň pomáhat. Jakoby, jo? Vy byste teďka měli dělat taký reverzní šlechtění, jako jít zpátky, jakoby, jo? Abyste měli ty odrůdy, co jsou 100 let zpátky. Jo, budete potřebovat to GMO, jak jsem vám říkal, my ty geny dokážeme vrátit. A vy, když se vrátíte o 100 let zpátky, tak, nebo přeháníte, jako obrazně, jakoby, jo? Když o 2 kroky zpátky se vrátíte, tak budete mít ty plodiny, které teďka potřebujete mít v regenerativním zemědělství. No a napríklad, ano. Spýtam sa na tie exudáty, dokážeme tie vysokoprodukčné odrody donútiť k tomu, že by vylúčovali viac tých koreňových exudáty? Alebo to už nevedia, hej? Ale rastlina produkuje... Rastlina už nie, už sme skoro na vrchole šlachtenia, tam naozaj už nevieme spraviť nič. Ale rastlina potrebuje ten zdroj energie a to je práve takým... Naopak, rastlina má energiu, mikrobióm potrebuje energiu, on dostáva od rastliny. Dostane od rastliny, ale keď má tam odozvu, ktorá vytvára väčší priestor, tak tá rastlina si potom vie viacej získať z fotosyntézy a tak ďalej. Rozumiem, čo je to prepojený okruh. A keď sa zlepší mikrobióm, a druhá vec je, že ako chceš zlepšiť mikrobióm, tak jedna vec je optimalizovať to podľa toho zloženia v danej lokalite, ale ty automaticky, ako vytvoríš lepší priestor, to znamená, že v pôde vytvoríš podmienky, aby to, čo tam je, mohlo fungovať na vyššie otáčky z hľadiska mikrobiomu, nebudeš do toho zasahovať, tak vtedy môžeš mať tú spätnú väzbu a to sa častokrát aj teraz stáva, že tí, ktorí teda už robia povedzme to regie, alebo že tam majú zaradené medzi plodiny a tak ďalej, podporia biodiverzitu, nielen čo sa týka počtu kmeňov, baktérií a húb, ale aj hlavne početnosti, tak majú možnosť lepšieho výnosu, aj pri tom, že už sme na hranici povedzme šlachtenia, že už nevieš dostať geneticky lepší materiál, ktorý ti dá vyššiu tonáž. Ja sa strašne teším, že... Nechám tady vizitky na stole, kdybyste se chtěli zeptat, a já tady dneska zůstávám, takže na noc, když mě najděte. Môžete
debatiť večer pri vínku alebo pri pive. Dopadlo to tak, jak som myslel, že vás to zaujíma, čo ma veľmi teší.